on. Takže čau, tady Parkour Monsters. A my vlastně tvá... Takže čau, tady Parkour Monsters. A my vás vítáme u dalšího videa. A dneska jsme tady před Emotion Academy a jdeme si zatrénovat.
Ženinku může skákat a zvětšivejš. Nebo 360. Mama. Snad vládnou. Do tohoto videa už to bude všechno. My se s váma loučíme a čau.